Také jezečku. Kuk. Ježiš, ten je mrňavoučkej. Hele, jak je malinký. Pindo. Pindo, pindo. Přines mu maso. Hele, tady mám. Granula. Ne. Helena. Zase stojíš v světle. Za mě to má. Se smetáčkem. Ježečku. Pojď tady na to. Pojď malinký. On to je do klubička asi. Jej, kouličko. Je, hele, ten je malinký. Koukej na něj. Ahoj, trpaslíku. Hele, Maxík jde zkontrolovat Ježka. Přineseš mu granule? Týno, přines... Granule. On je žer. Hele, Maxi, nech ho. Zdrháš. Dej mu. No ty si myslíš, že bude jíst ze skleničky? Ale on to podles. No, tak už je v troubě. A co mám dělat? Tak já musím do kuchyně. Tam mu nesi, když tam byla miska tam, nebo on chodí do misky? Já bych přilez. Maxíku. Ne, Ježiček. Maxíka, Maxík ho čekuje. On to lek. No on ho nepíchlo. A ne, nepíchtě. Maxi, řekni, co tady válíš ty. Maxku, nazdar. Děkuji. Kačourek. Čau. Čau. Co je?